Hezký dobrý den. Vítám vás v roce 2025 u 184. dílu vesmírných výzev. Dnes budeme mluvit o prosincových událostech. Začneme startem nové české družice. Poté se podíváme na start evropské mise Proba 3. Následovat bude start radarové družice Sentinel-1C. Chybět nebudou ani informace o ruském výstupu do volného kosmického prostoru. Připomeneme si start navigační družice GPS. Další téma bude věnováno startu komunikačních družic O3B. Nevynecháme ani start družic od firmy Astranis. Podíváme se na start družice SXM-9. Na závěr nás čeká mise Enerol 149 s utajeným nákladem. Příběh nové české družice Lasarsat se začal psát už v dubnu 2024. Pětice českých středoškoláků tehdy uspěla v soutěži Konrad Challenge. Jejich nápad byl následující. Malé družice občas potřebují restartovat palubní počítač, aby správně fungovaly. Pokud ale selže komunikační systém, družice nedokáže přijmout pokyn k restartu a pouze čeká na náhodné obnovení. Studenti navrhli řešení. Laserový paprsek by zasáhl fotovoltaické panely družice. To by mohlo způsobit přepětí a následný restart počítače. Tento nápad zaujal nejen organizátory soutěže, ale i české firmy, které se věnují kosmickému hardwaru. Aby se prvotní teorie ověřila, rozhodlo se vše vyzkoušet v praxi. V brněnské firmě Spacemanic tak vznikla družice Lasarsat. Jedná se o takzvaný 1U CubeSat, jednu kostku s délkou hrany 10 cm. Na družici jsou například LED diody pro testování vizuálního zaměření. Je zde i detektor plazmatu, protože zásah laserem může odpařit část materiálu družice. Teoreticky by se tímto způsobem mohl jednou likvidovat kosmický odpad. Ale to je zatím daleko. – 21. prosince ve 12:34 se Lasarsat vydal na oběžnou dráhu. Vynesla ho raketa Falcon 9 z Vandenbergovy základny v Kalifornii. Česká družice nebyla na palubě sama. Letěla v rámci sdílené mise Bandwagon 2. SpaceX už několik let nabízí sdílené starty malých družic v rámci programu Transportér. Desítky zákazníků si mezi sebou rozdělí náklady na start, což lépe využije nosnost rakety. Program Bandwagon je podobný, ale cílí na jinou dráhu. Transportér směřuje na polární dráhu, zatímco Bandwagon má sklon vůči rovníku kolem 50 stupňů. Při misi Bandwagon 2 bylo vyneseno 30 nákladů. Hlavním z nich
byla jihokorejská vojenská družice z projektu 425. Kvůli jejímu utajení nebyly v přenosu záběry z 2. stupně. Falcon 9 ale vynesl i další zajímavé náklady. 3 družice Hawkeye 360 pro sledování dopravy, družici Jackal pro inspekci jiných družic, nebo 2 družice Tomorrow pro sběr dat o počasí. Mezi náklady byl i 1 CubeSat CroCube, první chorvatská družice, kterou vytvořila také firma Spacemanic. Česká družice Lasarsat se úspěšně odpojila od horního stupně a její systémy fungují. První stupeň Falconu 9 byl použit již 21krát. Protože náklad nebyl těžký, mohl stupeň přistát na pevnině. Měkce tak dosedl na betonovou plochu LZ-4. Pátého prosince v 11:34 odstartovala raketa PSLV-XL z indického kosmodromu Sriharikota. Raketa vynesla 2 evropské družice o celkové hmotnosti půl tuny na silně protáhlou dráhu. Nejnižší bod dráhy byl ve výšce 600 km, nejvyšší až 60 000 km. Mise Proba 3 má technologické i vědecké cíle. Bude vytvářet umělá zatmění Slunce. Na nejvyšším bodě dráhy se družice vzdálí asi na 150 metrů. 1 stínítko zakryje sluneční disk z pohledu druhé, koronografu. Družice Koronograf tak bude moci pozorovat sluneční korónu, atmosféru Slunce. Ta je jinak viditelná pouze při úplném zatmění Slunce. Proba 3 umožní vytvářet zatmění dlouhá až 6 hodin, klidně i každý týden. Přirozená zatmění jsou přitom mnohem méně častá a navíc je můžete pozorovat jen pár minut. Když družice nevytvářejí zatmění, poskytují vědecká data. Stínítko obsahuje přístroj Dara, který měří energii přicházející ze Slunce. Tato data pomohou klimatologickým modelům. Mise má také inženýrské cíle. Testuje přesný let ve formaci, důležitý pro budoucí mise. Stínítko dokáže udržet pozici s přesností na 1 mm. Na vývoji se podílely také české firmy a instituce, jako TopTech, Honeywell nebo Akademie věd České republiky. Dix, 5. prosince ve 22:20 odstartovala raketa Vega C z kosmodromu ve francouzské Guyaně. allumage Picasso pro décollage. Tento let byl klíčový, protože Vega C se vracela po 2leté pauze způsobené nehodou na 2. stupni. Raketa úspěšně vynesla radarovou družici Sentinel-1C. Ta nahradí nefunkční družici Sentinel-1B a obnoví dvojici radarových družic. Její pracovní dráha se nachází ve výšce 700 km. Šířka záběru je 20 až 400 km a rozlišení 5 až 40 metrů. Sentinel-1C
Má sloužit minimálně 7 let. Její data budou využívána například ke sledování pohybu ledovců nebo ropného znečištění. – 19. prosince v 16:35 proběhl na ISS poslední letošní výstup do volného kosmu. Z modulu Pojsk vylezli ruští kosmonauti Alexej Ovčinin a Ivan Wagner. Ovčinin měl skafandr s červenými pruhy, Wagner s modrými. Nejprve připevnili spektrometr SPIN-H1 MVN na modul Zvezda. Tento přístroj mapuje kosmické rentgenové pozadí a za 3 roky zvládne 15 měřících cyklů. Poté kosmonauti odstranili 2 kazety testující odolnost materiálů vůči kosmickému prostředí. Po splnění dalších úkolů výstup po 7 hodinách a 17 minutách ukončili. Přesun panelu manipulátorů ERA na modulu Nauka však bude muset počkat na příště. – 24. prosince sonda Parker Solar Probe opět překonala svůj rekord. Znovu se stala lidským výtvorem, který se dostal ke Slunci nejblíže. Prolétla jen 6,1 milionu kilometrů nad jeho povrchem. 27. prosince zachytilo pozemní středisko signál, potvrzující, že je sonda v pořádku. Data z průletu jsou uložena v paměti. Jejich odeslání proběhne koncem ledna. NASA odložila 2 nejbližší mise programu Artemis. Pilotovaná testovací mise Artemis 2 poletí mezi dubnem a květnem 2026. Návrat na Měsíc v rámci Artemis 3 je plánován na polovinu roku 2027. Centrální stupeň rakety SLS pro misi Artemis 2 byl v prosinci zvednut jeřáby a přesunut. Z centrální chodby haly VAB byl přemístěn do High Bay 2. Tam ho technici usadili do konstrukce, která umožní přístup ke všem částem stupně. Dokončí se tu potrubí v motorové sekci a tepelná izolace. Kosmická loď Orion určená pro misi Artemis 2 byla 5. prosince vyjmuta z vakuové komory, kde prošla další fází testů. Začátkem prosince dorazily na kosmodrom v Kourou díly druhé evropské rakety Ariane 6. V montážní hale začala příprava na spojení centrálního a horního stupně. Tři soukromé firmy, které se účastní soutěže NASA o lunární vozítka, dodaly nepohyblivé makety svých návrhů. Makety prošly zkouškami, zaměřenými třeba na ergonomii používání. Do těla teleskopu Nancy Grace Roman byly instalovány oba vědecké přístroje. Kamera 2T VFI a koronograf. V roce 2025 bude pokračovat integrace celé observatoře a její testování. Novým administrátorem NASA by se mohl stát americký podnikatel Jared Isaacman. Tuto pozici s ním plánuje obsadit administrativa budoucího prezidenta Donalda Trumpa. V Texasu probíhá příprava
na 7. integrovaný let Super Heavy Starship. 9. prosince proběhl statický zážeh Super Heavy B14. 15. prosince zažehla své motory Starship 33. O 2 dny později provedla zážeh jediného motoru. Pravděpodobně šlo o simulaci deorbitačního zážehu. 17. prosince FAA oznámila udělení povolení ke startu. Ten by mohl proběhnout nejdříve 10. ledna. – 27. prosince úřad FAA udělil raketě New Glenn povolení ke startu. Jen o pár hodin později nosič provedl statický zážeh svých motorů, který trval okolo 20 sekund. Premiéra této rakety by mohla přijít 7. ledna. – 17. prosince proběhl na čínské stanici Tiangong výstup do volného kosmického prostoru. Cai Su-che a Sung Lin-tung při něm třeba instalovali protimeteorickou ochranu, ale prováděli také inspekci vnějších povrchů. Jejich výstup nakonec trval 9 hodin a 6 minut. O 10 minut tak byl překonán dosavadní světový rekord. 3. prosince v 6:56 odstartovala z kosmodromu Sichang raketa Dlouhý pochod 3B/E. Na silně protáhlou dráhu byla vynesena družice TJS-13. Ta by měla sloužit v časné výstraze. 4. prosince v 5:46 došlo ke startu rakety Kuaizhou 1A Pro z kosmodromu Sichang. Šlo o premiéru vylepšené varianty této rakety. Nákladem mise byla družice AirSat-8 určená k pozorování Země. – 4. prosince v 11:13 začala mise Starlink 6-70. Falcon 9 na ní odstartoval z rampy SLC-40 na Floridě. Nákladem bylo 24 kusů družic. První stupeň byl použit po 24., což je nový rekord. V Atlantiku na něj už čekala mořská plošina A Shortfall of Gravitas. – 4. prosince v 18:59 došlo ke startu rakety Sojuz 21B. Při startu z kosmodromu Plesetsk byla vynesena vojenská družice Kosmos 2580. Pravděpodobně šlo o družici Lotos S-1-8 pro elektronický průzkum. – 5. prosince ve 4:05 odstartoval Falcon 9 na misi Starlink 9-14. Z rampy SLC-4E v Kalifornii bylo vyneseno 20 kusů družic. 13 z nich se umí spojit přímo s mobilními telefony. První stupeň rakety letěl po 12. a úspěšně přistál na mořské plošině Of Course I Still Love You. – 5. prosince v 5:41 proběhl na kosmodromu Tchaj-Yuan start rakety Dlouhý pochod 6A. Nákladem bylo dalších 18 družic Chien-Fan pro síť G60. Ta se svými parametry i určením podobá síti Starlink. – 6. prosince ve 4:14 odstartovala z kosmodromu Semnán íránská raketa Simorg. Na palubě byly celkem 2 družice, ale důležitější byl dodatečný horní stupeň Saman 1. Právě jeho zkouška byla při této misi klíčová.
Díky němu bude Írán schopen vynášet náklady na vyšší dráhy. Prosince v 6:12 odstartoval Falcon 9 z rampy SLC-40 na Floridě. Při misi Starlink 12-5 bylo vyneseno 23 družic. 13 z nich se umí spojit přímo s mobilními telefony. První stupeň Falconu byl použit teprve podruhé a měkce dosedl na plošinu a shortfall of gravitas. 12. prosince v 8:17 proběhl na kosmodromu Tianjuan start rakety Dlouhý pochod 2D. Na palubě bylo 5 družic pro zkoušky vysokorychlostní optické komunikace. 13. prosince ve 22:55 odstartoval Falcon 9 z rampy SLC-4E v Kalifornii. Při misi Starlink 11-2 bylo vyneseno 22 kusů družic. 13 z nich se opět umí spojit přímo s mobily. První stupeň rakety byl použit po 9. a dokázal přistát na mořské plošině Of course I still love you. – 16. prosince v 11:00 proběhl start rakety Dlouhý pochod 5B z kosmodromu Wenchang. Bylo to poprvé, kdy tato raketa využila horní stupeň YZ-2. Nákladem bylo 10 komunikačních družic. Ty mají sloužit jako základ družicové sítě Kuowang. Jak je vidět, Čína chce mít hned několik sítí, které by konkurovaly Starlinku. – 16. prosince v 19:50 odstartovala z kosmodromu Tchaj-Yuan raketa Dlouhý pochod 2D. Jejím nákladem byly 4 družice PSAT-2 pro pozorování Země. 18. prosince ve 3:00 došlo ke druhému startu rakety Kairos. Nosič po vzletu ze základny Key bohužel na oběžnou dráhu nedorazil. Po zhruba minutě a půl letu raketa ztratila stabilizaci a nakonec byla její mise prohlášena za ztracenou. Na palubě byla technologická družice Tatara 1 a 4 CubeSaty. 19. prosince v 11:20 odstartovala raketa Ceres 1. Místem jejího startu byla plošina v Jihočínském moři. Na oběžnou dráhu se dostaly 4 družice Tianqi pro internet věcí. – 20. prosince v 16:12 došlo ke startu rakety Dlouhý pochod 3B/E z kosmodromu Sichang. Na geosynchronní dráhu se vydala družice TJS-12 pro včasné varování. – 21. prosince v 15:00 odstartovala raketa Electron z rampy 1B na novozélandském kosmodromu Mahia. Nákladem byla radarová družice Strix-2 pro firmu Synspective. Tento start byl 6. ze 16 domluvených vyhrazených startů k budování této sítě. – 23. prosince v 6:35 došlo ke startu Falconu 9 na misi Starlink 12-2. Z rampy 39A bylo vyneseno 21 družic. Opět 13 z nich zvládne přímé spojení s mobily. První stupeň Falconu letěl po 14. a úspěšně přistál na mořské plošině
Just read the instructions. - 25. prosince v 8:45 odstartovala z kosmodromu Bajkonur raketa Sojuz 21B. Na oběžnou dráhu zamířila civilní snímkovací družice Resource P5. Šlo mimochodem o 2000. start rakety z rodiny R7 od jejich představení v roce 1957. - 27. prosince ve 2:03 odstartovala z kosmodromu Tianquan raketa Kinetica 1. Na palubě bylo 6 družic, ale kvůli selhání nosné rakety po zážehu 3. stupně se na oběžnou dráhu nedostali. Zhruba 4 minuty po startu byl nosič zničen autodestrukčním systémem. 29. prosince ve 2:58 odstartovala mise Starlink 11-3. Falcon 9 vynesl z rampy SLC-4E celkem 22 kusů družic. První stupeň rakety letěl po 16. a úspěšně dosedl na mořskou plošinu Of course I still love you. - 30. prosince v 17:30 odstartovala z kosmodromu Šriharikota raketa PSLV-CA. Na dráhu ve výšce 470 km se sklonem 55 stupňů vůči rovníku byly vyneseny 2 družice SDX. Ty se od sebe nejprve vzdálí na zhruba 20 km a pak se začnou přibližovat. Jejich úkolem je v praxi vyzkoušet technologie pro setkávání a spojování na oběžné dráze. Na horním stupni nosné rakety byla již po 4. umístěna platforma POEM. Na ní byly usazeny různé vědecké aparáty. Poslední orbitální start roku 2024 proběhl 31. prosince v 6:39. Falcon 9 vyrazil z rampy 39A na misi Starlink 12-6. Nákladem bylo 21 kusů družic. První stupeň letěl po 16. a úspěšně přistál na plošině Just read the instructions. Ten. 17. prosince v 1:51 zaburáceli na rampě SLC-40 motory rakety Falcon 9. Engines full power and liftoff. Go SpaceX, go Falcon, go RRT-1. Vědělo se, že při této misi bude vynesena navigační družice GPS. Předpokládalo se, že jde o exemplář GPS-3 SV-10, poslední dosud nevypuštěnou družici, kterou má podle smlouvy vynášet Falcon 9. Jenže skutečnost byla jiná. Na oběžnou dráhu mířila zhruba 4,25 tuny těžká družice GPS-3 SV-7. Ta měla původně letět na raketě Vulcan. Zákazník si ale dohodl změnu. Takže 7. družice letěla na Falconu a 10. poletí později na Vulcanu. Tato mise měla označení RRT-1. Šlo o experiment, jak rychle dokáží americké vojenské instituce připravit start družice. Běžně to trvá kolem 2 let. Tentokrát se vše podařilo zkrátit na půl roku. Demonstrace rychlé reakce
Na potřebu urychleného vynesení vojenského nákladu tak byla úspěšná. Družice byla dopravena na protáhlou dráhu přechodovou ke střední oběžné dráze. Poté pomocí vlastního pohonu svou dráhu upraví. První stupeň Falconu byl použit počtvrté a přistál na plošině A Shortfall of Gravitas. T-minus 15 seconds. 17. prosince ve 23:26 našeho času odstartoval další Falcon 9 z rampy 39A na Kennedyho středisku na Floridě. And lift off. Go Falcon. Vehicles pitching downrange. Nákladem byly dvě družice O3BM Power od firmy SES. Jedná se o telekomunikační družice, které byly vypuštěny asi 2 hodiny po startu. Tyto družice obíhají Zemi ve výšce necelých 8000 kilometrů. Falcony 9 dříve vypustili už 6 takových družic. And both call-outs right on time. Guidance reports a nominal parking orbit for the second stage. The first stage has begun the landing burn. Headed to the drone ship. Poměrně nezvyklé bylo, že na tuto misi byl použit zcela nový první stupeň Falconu. V Atlantiku na něj čekala mořská plošina Just Read the Instructions. Stage 1 landing confirmed. Seconds. 29. prosince v 6:00 našeho času odstartoval Falcon 9 z rampy SLC 40 na Floridě. And lift off. Go Falcon. Go strong. Zajímavé je, že start měl proběhnout už 21. prosince. Tehdy došlo k zážehu motorů, ale startovní sekvence byla přerušena. Inženýři nakonec problém vyřešili výměnou celého prvního stupně rakety. And 30 seconds into the flight, Falcon 9 has successfully lifted off from Space Launch Complex 40, and we heard some good initial callouts there for power and telemetry. Tato mise vynesla 4 geostacionární komunikační družice od firmy Astranis. Družice tohoto typu obvykle váží kolem 5 tun, ale Astranis se zaměřuje na menší modely, které se vyvíjejí rychleji. Každá z vynesených družic vážila asi 400 kg. Všechny družice byly postaveny na platformě Microgeo od Astranisu. Družice Utilitysat má nahradit loňskou družici Arcturus, která je kvůli poškození motoru otáčejícího solární panel povětšinou nefunkční. Družice Nuview A a Nuview B bude využívat americká firma Anuvu pro poskytování internetu na lodích a v letadlech. Poslední družicí je Agila, patřící filipínské společnosti Orbitz. Ta bude zajišťovat vysokorychlostní internet pro odlehlé oblasti Filipín a klíčové státní organizace, jako nemocnice a policii. Down its MVAC engine, stage 1 is performing its landing burn, heading toward a shortfall of gravitas. Pro tuto misi byl použit první stupeň Falconů, který letěl po 7. Let proběhl hladce a skončil přistáním na plošině A Shortfall of Gravitas v Atlantském oceánu. Stage 1 landing confirmed. T-minus 10,
9. 5. prosince v 17:10 odstartoval Falcon 9 z rampy 39A na Floridě. Ignition. And liftoff. Go SpaceX, go Sirius XM. Nákladem byla 7tunová komunikační družice SXM-9. Nahradí družici SXM-7, která sice dosáhla geostacionární dráhy, ale kvůli kritické chybě byla po 4 týdnech nefunkční. Družice byla vynesena na subsynchronní přechodovou dráhu ke geostacionární. Nejvyšší bod elipsy byl ve výšce 23 643 km. Družice se chemickými motory přesune na 88. stupeň západní délky na geostacionární dráze, kde podstoupí testy. Poté se přesune na pozici 85,15 stupně západní délky a pokryje Severní Ameriku. Pomůže jí v tom anténa s průměrem skoro 10 metrů. Nominal orbit insertion. První stupeň Falconu letěl po 19. a úspěšně přistál na plošině Just Read the Instructions. Stage 1 landing confirmed. T-minus 10. 17. prosince ve 14:19 odstartoval Falcon 9 z rampy SLC-4E v Kalifornii. And liftoff of Falcon 9. Go SpaceX, go NROL 149. Šlo o misi NROL 149, jejímž zákazníkem byl Národní úřad vojenského kosmického zpravodajství. Všechny informace o nákladu jsou proto utajené. Identita nákladu ale tentokrát nebyla příliš složitá k odhalení. S největší pravděpodobností šlo o 22 zpravodajských družic Starshield. Tyto družice vyrábí firma SpaceX, která pro ně využívá platformy známé z civilních družic Starlink. Vojenské verze Starshield jsou však vybaveny dodatečnými systémy přizpůsobenými potřebám zákazníka. Mohou zahrnovat kamery, senzory nebo třeba vysílače. Toto speciální vybavení dodává společnost Northrop Grumman. Pokud byly na palubě skutečně družice Starshield, jednalo by se o jejich 6. várku. Díky desítkám těchto družic získají zpravodajské agentury schopnost sledovat události na mnoha místech světa současně. První stupeň Falconu byl použit po 22. Úspěšně přistál na plošině Of Course I Still Love You, čekající v Tichém oceánu. a 84. díl vesmírných výzev pomalu končí. Děkuji vám za pozornost. Pokud nás posloucháte na podcastových platformách, vězte, že vesmírné výzvy vychází primárně na YouTube. Tam je najdete i s obrazem ve 4K rozlišení se 60 snímky za sekundu. Za měsíc přijde další díl, který zmapuje lednové události. Čeká nás například start první rakety New Glenn nebo 7. Super Heavy Starship. Do té doby se budu těšit opět naslyšenou.